Krásné, dobré odpoledne ze Share Your Energy z Pražské národní třídy a z Drnu. Zdravím vás z Nano Energy z posledního dnešního panelu, na kterém jsme přivítali z řad Nano Energy Davida Bružíka, jednatele a COO Nano Energy. Vedle něj ze Škody Auto Nikita Dobrydin, senior manažer za infrastrukturu e-mobility. Vedle něj z pre-distribuce Stanislava Votrubu, vedoucího sekce koncepce sítě. Dále pak zase z distribuce, a tentokrát za EGD Liboše Koláře, jako vedoucího útvaru managementu sítí. A jako posledního jsme si přizvali opět hosta za elektromobilitu, respektive mobilitu, Lukáše Hataše, který je prezident Svazu elektromobility v České republice. Pánové, vítejte na našem dnešním posledním panelu. Jako první jsem si připravil pár slajdů, ať máme takový datový odraz k tomu, k té naší diskuzi, ať se máme o čem bavit. Posledních pár let probíhá v rámci Evropy a vlastně celého světa v rámci dekarbonizace určitá elektrifikace toho sociálního prostoru, ve kterém žijeme. A ten probíhá v několika různých rovinách, které samozřejmě všechny nás budou ovlivňovat. Opouštíme ten starý svět, ve kterém žijeme dnes, kde domácnosti, o kterých hlavně dneska bude diskuze, tvoří druhý největší sektor spotřeby elektrické energie v České republice. A ten první je samozřejmě průmysl, jako jedné z nejprůmyslovějších zemí Evropy. To klasické rozložení spotřeby domácností je samozřejmě nejvíce zaměřeno na ty silové spotřebiče, které jsou v domácnosti, a nejvíce se spotřebuje na ohřev domácnosti jako takové a zbytek se, nebo velká část toho zbytku se spotřebuje na ohřev vody. To je ten starý svět, jak ho známe. Nemáme tam žádné soláry, žádné elektroauta a žádná teplná čerpadla. Ten zítřek, jak asi všichni tušíme, jak bude vypadat, v první řadě elektroauta. Je to už vidět z našich hostů, které jsme se sem pozvali, že elektroauta budou jednou z těch dominant elektrifikace dopravy. Ty predikce, tak jak vypadají do budoucna, mluví o velmi silném nárůstu elektroaut, zároveň zlevnění elektroaut. V roce 2025 by podíl nových vozidel, nově registrovaných vozidel, měl být až 23% na trhu, což je velmi významné číslo a velice rychle se k němu blížíme. Za 8 let v roce 2030 to už pak bude 51%. Pokud bychom se podívali na to, kolik energie ty elektroauta skonzumují, tak ten transport, který aktuálně je tvořen hlavně vlaky, trolejbusy, tramvajemi, je 1%. A ten nárůst by byl až na 11%, pokud bychom elektrifikovali 100% veškerou dopravu v České republice. Každá domácnost samozřejmě chystá solární panely, které budou dodávat do elektrické sítě v některých případech velmi významný podíl elektrické energie. Česká republika je na chvostu těch zemí, které mají hodně solárních panelů. Jsme za Maďarskem, za Slovenskem, víceméně jsme opravdu jedni z nejméně penetrovaných pomocí solárních panelů, takže ten přerod na solární panely nás čeká a asi to znáte ze svého okolí teď, kdo nezaznamenal v posledních 14 dnech dotaz na to, jaký soláry si vybrat, tak asi je anomálie. Cena solárů, predikce jsou, že budou zlevňovat, baterie budou zlevňovat, to znamená zase Česká republika trošku anomálie z toho pohledu, že většina solárních instalací má baterie, to znamená, je tady obrovská kapacita pro nějaký peak shaving a podobné věci. No a v neposlední řadě události posledních měsíců a problémy s ruským plynem vedlo k velkému nárůstu instalace a poptávkám tepelných čerpadel. To znamená další elektrospotřebič a další přerod, další elektrifikace části energetického průmyslu.
Opět predikce, které jsou ještě předválečné, tak ukazují obrovský nárůst, obrovské množství instalovaných tepelných čerpadel. A další téma, které už otevřu úplně na začátku, je lokální optimalizace distribuce, kdy teď se aktuálně na síti děje to, že v jedné distribuční síti je energie potřeba, v další distribuční síti je elektrická energie vyráběna, protože tam jsou solární panely a ta elektrická energie se přenáší přes vysoké napětí, no, přes VN-ko až do toho místa úplně. Někdy to může být teoreticky až na druhé straně republiky, když samozřejmě ty elektrony tak daleko nikdy nedojedou, ale ten problém, takhle jak je naznačen, může nějakým způsobem existovat. Což není úplně efektivní a jsou tady určitě prostory pro zefektivní přenosu energie v lokálním, v té dané lokalitě. Tak, po tom, co jsme tady viděli, poprosím asi na začátek pány z distribuce a možná i v rámci flexibility, kterou my jako Nano Energies řešíme a chceme se zaměřit hlavně na rezidenční flexibilitu. Když vidíte tyhle obrázky a tyhle data, co jsou ty největší problémy, které v rámci budoucnosti České republiky a České přenosové sítě, respektive distribuční sítě, co jsou ty největší problémy, které vidíte? Možná, Stanislave, můžeme začít od vás. Tak ty výzvy jsou zejména v tom, že distribuční sítě se staví obecně na desítky let dopředu, mají dlouhou životnost a to, co teď procházíme, čím si procházíme v posledních letech a měsících, je prostě něco diametrálně jiného, než na co ty sítě byly stavěny a teď jsme staveni před nějakou technickou výzvu, jak si s tím poradit do této doby, nebo ještě řekněme zítra, když bych použil tu paralelu těch slajdů, tak zítra to bude platit tak, že se spotřeba bude řídit výrobou, dříve to bylo přesně naopak. A flexibilita je pro mě do jisté míry jakoby ten tmel mezi tím, abychom tento přechod nějakým způsobem zvládli. A teď je o tom, aby jsme našli ta vhodná řešení, jak to udělat, aby to fungovalo, aby jsme našli, řekněme, správný poměr mezi trhem a regulací, protože možná jsme příliš v minulých letech sázeli na pouze protržní opatření, teď jsou prostě, je tam, řekněme, poměrně velká zkouška, kterou procházíme a to je možná jako jeden z důvodů nebo jeden z motivací, když se bojíme o té flexibility, když to teď budeme ty trhy a obecně ten systém flexibility stavět, tak najít ten správný poměr mezi tím, co má zůstat, řekněme, blíže té síti a být více regulováno, co má být jakoby poskytnuto na ten trh. A to si myslím, že je ta kardinální otázka. Dobře, za vás. Myslím, že to Standa velmi hezky shrnul. Já bych možná zmínil nějakou tu výzvu. Jste to tam hezky krásně demonstroval tím obrázkem, že vlastně může nastávat a bude nastávat nejspíše, že na jedné straně prostě ta výroba, ta generátorová, na druhé straně je potřeba té spotřeby. To jsou dva výsledku, na co bychom měli co nejvíc fokusovat a tvořit a dívat se na tu síť a na tu technologii, kterou teď budeme implementovat do těch distribučních soustav, tak samozřejmě motivovat i ty koncové spotřebitele, aby v té v oblasti se potkávala ta výroba s tou spotřebou a vlastně jsme do budoucna i nečelili takovým velkým výkonovým přetokům právě mezi těmi oblastmi, to znamená to geografické uspořádání a přiblížení té výroby a spotřeby a k tomu výsledku i zavést právě ty motivační faktory toho tržního, případně regulačního rámce, tak jak bylo nastíněno. Lukáši, za vás, já jsem to zmínil před začátkem, že elektromobilita je součástí toho problému, který vzniká, který jsem tady teď definoval a ty si nějakým způsobem tomu oponoval, což chápu, ale zároveň je to obrovský nástroj pro řešení toho problému. Jak to vidíš ty? Já bych osobně se soustředil na to, že my potřebujeme začít pracovat s tou elektřinou jako s něčím, co se dá skladovat. Dá se to skladovat ideálně v tom místě té budoucí spotřeby, co jsou baterie našich elektromobilů, ale stejně tak to můžou být i třeba komunitní baterie, které mohou právě ty výkyvy, které jsou zaviněné především kvůli tomu, že sluníčko nebude svítit stále stejně. Máme tam mraky, jsou tam prostě v průběhu dne poměrně velké rozdíly v té výrobě a tudíž i ve spotřebě. A tohle všechno potom odnáší ta distribuční síť. Takže pokud my si pořídíme určité buffery v rámci
toho nízkého napětí, kde si ten daný úzel budeme schopni držet proti té síti, řekněme, poměrně fixně na té odběrové úrovni, tak si myslím, že distribuce bude ráda, protože nebude držet to riziko blackoutu na úrovni toho daného třeba toho segmentu toho trafa a současně se sníží i náklady na tu distribuci, protože se nebude muset stavět něco masivního, co zvládne všechny zásuvky v jeden čas a tak dále, ale bude se to dát dimenzovat opravdu na ten střední proud, takzvaně, který mi zrovna stačí na doplňování, protože v noci můžu doplňovat víc, přes den mi to doplňuje baterka a můžu mít opravdu připojen ten třeba bytový dům 10 kW, protože vím, že celá spotřeba toho bytového domu je třeba 200 kWh za den a s tou baterií a s tím solárem i v tom nejhorším setupu 5. ledna, kdy nebude svítit, prostě to budu schopen udělat, ale distributor současně bude vědět, že ten dům nevezme víc než těch 10 kW a nebude muset tam ten spread, který může být dneska třeba až 15-násobný v rámci toho overbookingu, těch jističů a toho kapacity trafa držet. Super. Díky to, tím pádem přesouváme se rovnou k vám, tady to hezky navazuje zásobárna energie, která mě osobně dává ohromný smysl, protože tím jsme schopni vlastně ty výkyvy těch domácností nějakým způsobem vyrovnat a tady páni distributoři asi budou mít obrovskou radost, protože ta jejich spotřeba bude rovnoměrná v čase. A jak je na tom Škoda Auto, jste připraveni být zásobárnou energie, respektive poskytovat úložiště energie? Děkuji za otázku. To je jasná odpověď, že elektromobilita je součástí řešení problému, ne samotný problém. Retorika v České republice se výrazně líší od toho, co diskutováno na víc vyspělých trzích. Nizozemsko, Norsko, Německo. Auto je baterka, která pouze má kolo. Bruto kapacita eňáku je 82 kW. Aktuálně ve Škodovce my provazujeme flotily, které se skládá z cirka 350 takových aut, což nám ve finále může dávat až 28 MW kapacity, které jsou připojeny do síti, protože zároveň chtěl bych pochválit naši kolegy za skvělý výkon, postavili v předchozích rocích možná trošku víc nabíjecích míst než celá Česká republika. Takže odpověď je jasná, že auto bude připraveno v první fáze poskytovat flexibilitu pouze vzhledem k tomu, co mu říkáme smart charging, ale v dalších letech věřím, že trend bidirekcionálního nabíjení a právě zpětného vrácení energie z baterky do sítě může značně pomoci distribuci jak v rámci load balancing, tak i peak shaving. Jasně, díky moc. A volej filling, protože to je ta funkcionalita, kterou můžeme hned začít. Super. Davide, pojďme vnést tady do toho problému toho, že chvíli svítí a všechno se dodává přes distribuční síť někam jinam, teď nelokalizovaně, takže se to dodává na různá místa. To, že se nabíjejí všechny auta na večer, když přijedou lidi z práce, pojďme do toho vnést ještě jednu úroveň problematiky a to je flexibilita. Popiš nám v rychlosti flexibilitu, kterou Nano plánuje s těma asetama, o kterých jsme se tady bavili, kterou plánuje dělat. Ono vlastně ta flexibilita z pohledu toho uživatele, ať ten uživatel dneska vůbec nemusí vědět, co flexibilita znamená, nebo k čemu to je, nebo proč by ho to mělo zajímat, tak má vlastně v případě zeleného dodavatele, jako jsme my Nano Energy, jsme nám vlastně dvojí roli. První věc je, že pomocí řízení té spotřeby, flexibility, tak my jsme schopni více přizpůsobovat tu spotřebu aktuálnímu výkonu obnovitelných zdrojů, nebo respektive zdrojů obnovitelných zdrojů a tím vlastně zajišťovat jako jejich lepší využití a ideálně tím snižovat cenu, protože samozřejmě výrobní cena obnovitelných zdrojů je výrazně nižší než u fosilních paliv. A to má vlastně efekt nejenom pro ty naše zákazníky jako takový, kteří mají zájem o zelenou elektřinu, ale i samozřejmě o ostatní účastníky té dané sítě, díky tomu, že tam probíhá nějaká optimalizace. Druhá věc, a to je to, co nám přijde vlastně ještě jakoby zajímavější, je, že průměrný uživatel, když si koupí elektrické auto, které samo o sobě má nějakou svoji cenu, vyšší stále než třeba v případě spalovacích aut, ale i v případě boileru nebo fotovoltaické elektrárny, včetně baterky,
tak on to kupuje za nějakým svým cílem. U auta zřejmě tím, že za tím cílem, že s tím autem chce jezdit, někam se dopravovat, u elektrického boileru, protože si chce ohřát vodu. Ale ve chvíli, kdy vlastně my jsme schopni tuto flexibilitu nabízet vlastně i dále jakoby na podpůrných službách, to znamená oproti ČEPSu, operátorovi přenosové sítě, tak to začne mít vlastně i finanční hodnotu, kterou my jsme schopni přinášet zpátky těm uživatelům. Je to něco, co je pro ně vlastně jakoby bonus navíc. Oni to nekupovali za záměrem toho, že by chtěli poskytovat podpůrné služby, ale je to něco, co jim může přinést peníze. V dnešní době velice zajímavá věc, díky tomu, že jim to sníží účty za elektřinu a vlastně jim to i nějakým způsobem vlastně vrací peníze za nákup toho samotného předmětu, který primárně chtěli nebo primárně používají za jiným účelem. Samozřejmě jsou zde důležité detaily v podobě elektrického auta. To, že ho používám pro balancování sítě, může mít nějaký efekt na opotřebovávání baterie, kterou bych použil jinak pro ježdění. To samozřejmě všechno musí být napočítáno a spočítáno tak, aby když se začne tahle ta služba nebo flexibilita nabízet, aby to pro toho daného zákazníka dávalo smysl a kompenzovalo mu toto opotřebování v případě elektrického boileru, ale vlastně o nějakém využití nebo znehodnocení vlastně nemůže být úplně řeč. Jsme zpátky k distributorům. Ta naše flexibilita je vlastně na dvou úrovních. Jedna úroveň je zlevňovat koncovým uživateli elektrickou energii a to, že se tyhle ty výkonové spotřebiče zapínají, když elektřina je levná. A nebo druhý případ, to, co popsal David, je jako podpůrná služba, to znamená, já tomu říkám lidově, čep smávne a my zapínáme. A jak vy spíte v noci, když slyšíte to, že bude elektřina 10. července, tuším, tak byla za asi 20 eurocentů megawatt hodina, což je de facto zadarmo. My, kdybychom měli dostatečně velké portfolio, tak ČEPS by, kdyby mávnul, a on vlastně ani nemusí mávat, protože my to pustíme, aby jsme těm lidem zlevnili elektřinu. Jak to vy vidíte, tuhle situaci? A teď 20 eurocentů ještě dobrá cena, protože se dovedu představit, že bude taky ještě minus 200 euro a tak dále. A je to podobná paralela jako s tou škaredou plynovou elektrárnou, která teď nám zdražuje všem elektrickou energii. Prostě to špičkové zatížení je tou plynovou elektrárnou, která určuje cenu toho systému. A teď hledejme společně ty cesty, jak tady to špičkové zatížení nějakým způsobem predikovat, řídit, ovlivňovat za co možná jako nejnižších nákladů. Jo, a to je jako s čím my žijeme. Samozřejmě je potom nějaká jako širší otázka, kterou asi nestanoví distributoři, ale spíše politici a regulační úřad, co je opravdu jakoby posláním toho distributora, jestli připojit opravdu každého, ať to způsobuje jakýkoliv náklad, anebo se snažit hledat nějaké optimum, jestli se snažit opravdu dělat volley filling a říkat, budeme mít rovnoměrné zatížení a tomu podřídíme všechno, anebo budeme říkat, to ne, tohle to je otázka trhu, aby se přizpůsobte na to, aby to bylo možné. Že to si myslím, že jsou jako složité otázky, kde již jako vyřešení nám určitě nějaký čas zabere a myslím si, že nikde na světě to v principu ještě není vyřešeno. Ale my se snažíme ve spolupráci s ČEPSem a s ostatními distributory dát dohromady řešení, alespoň v začátku se samozřejmě můžou vyvět jako možná příliš jakoby jednoduchá nebo potenciálně omezující ten trh, ale říkáme, je třeba začít radši menšími kroky a dostat se někam do cíle. A jedním z nich je právě to opatření, kterému říkáme síťový semafor. Kdy chceme na tom sítě semaforu dávat poměrně jasné signály tomu trhu, jakou řekněme volnou kapacitu v té síti máme. Směrem dolů, snižování toho zatížení, je ta kapacita v principu jakoby nekonečná. Respektive prostě snížíme na nulu a tam problém není. Problém je naopak v tom, kdy budeme říkat, teď spotřebovávejte více. A můžeme se dostat do problému, kdy z pohledu obchodníka nebo poskytovatele flexibility bude dávat absolutní smysl dodat tu elektřinu tomu zákazníku a ještě mu to za to zaplatit. A my naopak jako distributoři budeme říkat, je nám líto, ale prostě tady to ta síť není schopná akceptovat. A budeme narážet ještě na povolovací procesy, kdy i kdyby jsme řekli, my klidně to postavíme, my to rozšíříme, tu síť, my od toho jsme tady, tak narážíme na ty povolovací procesy. A to je jedna z velkých přidaných hodnot té flexibility, kdy si můžeme tou flexibilitou koupit čas. Jasně. A s dovolením já pouze potvrdím, co říkal Stanislav teď, že pohled distribuci můžeme obhájit o pohled zákazníka, který v případě toho, že jsou na trhu negativní ceny energie a existují pokyn spotřebovat,
případné, je to v noci, tak může mít kontrolu u svého elektromobilu ne vlastnoručně nebo podle nějaké aplikaci, ale u instanci, které bude vědět o tom, že existují poptávka, ale zároveň, že existují nabídka. Takže v podstatě pro koncového uživatele elektromobilu nabíjení může být nejenom zadarmo, ale ta služba, kterou nabízí a dostává za to peníze. Pro mě tam zákaznický pohled skutečně z jediného důvodu. My diskutujeme elektromobilitu jako něco, co v podstatě nebude dostupný vzhledem k chybějícím resursem, tím zdrojem nebo cenem energie, ale je to součást řešení, pokud trh bude nastaven motivačně. Takže je to asi o spolupráci a o toj konsolidaci jak energetického sektoru a automotiv sektoru k společnému vyřešení těch problémů, které vznikají v síti. Zeptám se zpátky na to byla velmi zajímavá diskuze, co jste tam dozmínil předtím. Vy předpokládám, nějakým způsobem vidíte na té distribuční síti, jak moc je zatížená v reálném čase a jste schopný případně na to reagovat a jste schopný nám jako agregátorovi flexibility případně oznámit, pozor, tahle ta lokalita je teď přetížená, tam nezapínejte. To je ten semafor, o kterém jste mluvil, chápu to správně. Jo. A jestli můžu tady víceméně na toto navázat, ta síť nebo ten systém vůbec distribuční samozřejmě byl historicky stavěný nějakým způsobem, kdy tek energie a tok energie byl z těch vysokých na pěťových úrovních tím nízkým až ke koncovním zákazníku. S tím souhledem samozřejmě byla postupně dovybudována a digitalizovaná ta distribuční soustava. To znamená zpátky k té vaší otázce. My v tuto chvíli samozřejmě s postupnou digitalizací a znalostí a novými technologií máme určitý znalosti v těch nejvyšších napěťových úrovních o těch tocích energie dokážeme měřit, dokážeme nastavit i nějaký, řeknu, ovládací prvky, ovládací signály pro nějaké omezování. A samozřejmě, když se dostáváme níže a níže až k tím nízkým napětím, tak samozřejmě tam ta digitalizace je za prvý relativně složitější z hlediska počtu těch koncových prvků a toho rozsahu zařízení. A druhá věc je samozřejmě i ta nákladovost, která je s tím spojená. To znamená, my v tuto chvíli známe v těch vrcholových úrovních relativně velmi dobře a jasně relativně v online čase ty toky těch výkonů a dokážeme tam velmi pružně a systematicky reagovat v těch nižších úrovních až u těch koncových zákazníků, tak tam samozřejmě jsou toto o těch statistikách a o těch informací a hlavně historických informací toho zatížení. Nicméně si myslím, že postupem času a s postupnou digitalizací a novými technologiemi se dostáváme blíže k těm až koncovým zákazníkům NNN a budeme schopni právě díky těmto informacím lépe predikovat a tím pádem vytvářet ten prostor pro tu flexibilitu, který bude pak následně interpretovaný formou toho semaforu, který by měl být schopen potom všem aktivním zákazníkům ukazovat ty možné rozsahy, kde a v jakém místě a v jakým výkonovým rozsahem můžou dodávat, případně odebírat pro potřeby flexibility. Maličko odbočka. Věc, která mě vždycky zajímala, a samozřejmě chápu to, že tahle ta výměna dat o tom, jak je moc vytížená, která lokalita bude probíhat nějakou samozřejmě jako datovou výměnou, a ať už s čipsem, který to pak bude předávat agregátorům flexibility, jako jsme my. Ale věc, která mě vždycky zajímala, HDOčko, dokážete je ovládat jednotlivě, nebo je to vždycky jenom za nějakou oblast? Já vím, že to je na oblast nastaveno, ale je to technologické omezení, anebo je to omezení prostě z historických důvodů, že to vždycky tak bylo? Tam je tam nějaké omezení v principu toho, kolik vlastně telegramů jste schopni vyslat. A protože jasně, prostě jo. Máte tam, je to v principu několika bitová komunikace. Jo. A jde o to, kolik jste schopni tam teda vyslat těch povelů v rámci toho jednoho vysílání, s tím, že vysílání většinou bývá prostě 5 minut, tak je 5 minut nějaká přestávka, aby se právě nedocházelo k nějakým přeslechům a tak dále. A hypoteticky lze říct, že na jeden telegram oslovím třeba opravdu jenom jednoho zákazníka, ale pak to logicky jasně znamená, že do toho dalšího telegramu musím dát o to víc. Jasně, chápu. Díky toho zaznělo diskuse v západních zemích typu Holandsko s distributory. Přesně tak. Jak probíhají? Co je tam zajímavé? Z čeho bychom se mohli inspirovat? Já si myslím, že diskuzi už skončily. Smart charging v Nizozemsku realita. Beru Nizozemsko jako příklad, protože jsme se i ve Škodovce soustředili na tento trh a
se snažili definovat lessons learned. Pokud se vrátím zpátky k nabíjení, existují společnost, která v podstatě byla dceřina společnost, je dceřina společnost těch utilities a generací, která platí každému zákazníku 25 eur měsíčně za využití smart chargingu. Znamená to, že zákazník určí časové okno, v rámci kterého chce nabíjet. Ta společnost analyzuje podle dostupných algoritmů dostupnost zelené energie v síti a pak zase i v podstatě ten load a nabije podle časových okn. Funguje to s jakýmkoliv autem, nevyžaduje to bidirekcionální nabíjení a v podstatě i zmiňoval kolega, že baterka bude v podstatě víc zatížena, tak to není ten případ. Je to již realita a myslím si, že smart charging je první krok k jakémukoliv zlepšení v rámci energetiky a automotiv a první touch point, kde můžeme se potkat a udělat z aktuální situací win-win. Já myslím, že to můžu krátce navázat, že smart charging je za nás jako výborný téma. Jo? A teď je opravdu otázka, je to služba pro distributora, nebo je to něco, co bude využívat distributor, aby zprůchodnil sítě, anebo je to něco, co bude poskytováno na flexibilitu a řešení třeba služeb pro ČEPS nebo někoho jiného. Jo? A to je jakoby obrovský rozdíl a to jsou ty složité diskuze, které ještě jakoby musíme vést a najít v tom jako nějaký konsenzus, protože je opravdu jako něco jiného, jestli já můžu použít smart charging na to, aby jsem si vyrovnal svůj diagram nebo řešil nějaký potenciální problém s přetížením, a nebo budu říkat, ne, úloha distributora je umožnit to, aby tam byly poskytovány tyto služby. Jo, a to je jakoby zásadní rozdíl, který v řadě případů může vést k síti, která musí být významně posílena, a to stojí čas a peníze. Jo, a nelze čekat, že to bude zítra a že to bude zadarmo. To jsou podle mě obecně jakoby velmi rozdílné úlohy, které se musí následně jakoby ve významně vydiskutovat, protože naším samozřejmě doposavat zájmem, nebo tak, jakým způsobem se snažíme i s měrem k HDO a jak byly tvořeny ty sítě, co nejvíce rozmělňovat, potažmo vyrovnávat ten zátěžový diagram a vlastně vyrovnávat tu spotřebu v tom daném místě, tak, aby ty sítě samozřejmě měly nějakou úroveň síly, potažmo schopnosti přenosu, ale zároveň na druhou stranu jsme tam skutečně nebudovali infrastrukturu, která bude možná z hlediska legislativy neprojednatelná, finančně prostě neunesitelná. Možná připodobním, protože u fotovoltaik je to problém jako známý strašně dlouho, kdy je relativně jednoduše dokázatelné, že odříznutím 5% energie se zdvojnásobí průchodnost té sítě připojitelnost. Protože prostě hold to, ta špička, která trvá relativně krátkou dobu, způsobuje to, že ta fotovoltaika nelze připojit. Samozřejmě nikdo z nás nechce omezovat tu výrobu, protože prostě bereme, že speciálně tady ta výroba je určitě dobrá, prospěšná, zdarma. Ale na druhou stranu je to ta složitá diskuze. Jsme připraveni obětovat 5% pro to, aby jsme mohli vyrobit na konci dne významně víc, nebo ne. A to samé se smart chargingem. Jakoby necháme smart charging nějakým způsobem řídit distributora, pak tam budou nějaké benefity pro distributora a pro tu síť, ale nebudou tam v principu pro ten trh. Jo. A to je něco, co vnímám, že je velmi citlivá věc a musíme najít nějaký rozumný konsenzus. A věřím tomu, že speciálně ten semafor, síťový semafor, je jedno z opatření, kde se snažíme jako regulované subjekty nebo distributoři a ČEPS říct, my jsme připraveni jako nějakým způsobem akceptovat to, že to není jenom pro nás, ale musí to respektovat nějaký rámec. Z mého pohledu ještě jedna velmi zajímavá otázka, možná zase trošku odbočení. My se bavíme o tom, že smart grid jako takový má nějakou stávající infrastrukturu a my se ji snažíme vlastně využívat chytřeji. A to znamená, ty zjednodušeně řečeno, ty kabely jsou někdy volný, tak je snažíme se využívat i v čase, kdy tam vlastně nic neteče, znamená noční časy a tak dále. Rozložit tu spotřebu do toho, aby byla vlastně rovnoměrná, aby jsme se vyhnuli těm špičkám. S tím si vystačíme určitě nějakou dobu a tím chytrým řízením a možná my k tomu s flexibilitou nějakým způsobem přispějeme snad. Jak je to z pohledu budování té infrastruktury. Protože to, co nás čeká, pravděpodobně tu infrastrukturu, i když to budeme řídit nejchytřejiš, co to bude, a budeme tu síť vytěžovat co nejrovnoměrněji, co to půjde, tak stejně jednoho dne nás čeká, že nám ta kapacita pravděpodobně dojde. Jenom
Je to o tom přístupu k tomu řízení a vůbec jakoby tý diskuzi, která tady už hezky dneska započala. Ale uvědomím si jednu důležitou věc, on to zaznělo na začátku, my ty sítě budujeme s nějakou dobou životnosti. Ta doba životnosti pro ty kabelové sítě je minimálně nějakých 50 let a více. Jo. To znamená, my musíme zvolit a velmi precizně rozmyslet pro každou tu daný místo, jakou tu koncepci tam v té oblasti zvolíme a jak to postavíme tak, aby samozřejmě to do budoucna vyhovilo. A teď, když se vrátím k tomu, na jakou dobu to stavíme, tak to samozřejmě stavili i naše generace před námi. A máme samozřejmě, když budu mluvit za naše distribuční území Jižní Čechy a Jižní Morava, spousta jako infrastruktury sítě, která není městská, tak jak ji známe tady v Praze, možná ve větších městech, ale jsou to starší venkovní sítě s provedením, který samozřejmě disponují úplně jinou přenosovou schopností a přetěžováním než ta jiná novější infrastruktura a tamhle ty aspekty musíme zohlednit. Takže závěrem musíme skutečně dbát na to, že každá ta oblast a místo je trošičku svým způsobem té infrastruktury jiný a tomu to pak následně jakoby i dávat nějaký omezující kritéria z hlediska té flexibility a schopnosti jakoby tam působit s různými technologiemi. Ten sílový stav si myslím, že by mělo využít maximum toho, co dneska máme, s doplněním těch chytrých prvků, ale tam může být i samozřejmě ten chytrý buffer. Představím si opravdu baterie. To může být i to auto připojené třeba k té lampě toho veřejného osvětlení, které nám tam může pomoct ty špičky vyrovnat a dostat tu síť do té úrovně, že nemusíme nutně moc kopat, ale rozložili jsme, to znamená, udělali jsme si tu dálnici, která má 4 pruhy do Prahy ráno a odpoledne má 4 pruhy směrem ven, ale stále zabírá stejný území. Takže pokud tohle uděláme v rámci té energetiky a trošku jakoby stalo se to i s internetem. Původně byly nějaké agregace a tak dále. Chcete mít kvalitní službu, dáte si fixní připojení bez agregace a tohle se musí bohužel dneska asi stát v energetice. Kdo si vezme fixní, měl by za to být nějakým způsobem bonifikován, protože pokud dneska máte jistič, na kterým si můžete spálit 22 kW, který tam využijete ani ne 1%, možná 1 promile času z toho roku, tak ale ten distributor musí počítat s tím, že ta soudobost tam někdy může nastat. Ale pokud tohle se nám podaří distributorům tohle břímě trošičku jako sejmout a rozmělnit, protože myslím, že to hlavní slovo, které tady nezaznělo dneska, rozmělnit tu spotřebu jak v čase, tak v místě, tak v těch výkonových věcech, tak můžeme ušetřit spoustu peněz, protože ta distribuce krátkých vzdáleností, k čemu se tady trošičku začínáme jako přibližovat, to znamená, vyrobím se to a v rámci de facto třeba jedné trafostanice se to i jako spotřebuju, tak tam se ušetří velké peníze dneska i na té ceně té režijní elektřiny, protože jsou tam ztráty, každá trafostanice má prostě nějaký režijní spotřebu a dneska se můžeme bavit o 4-5 terawatthodinách, který tímhle tím způsobem přijdou na zmar a když se z toho polovina ušetří, tak jsou to docela zajímavé objemy. To je zajímavý bod s tou distribucí na krátkou vzdálenost. My jsme energetice relativně nováčci, ale teď myslím nás s Davidem, ale v Německu údajně existuje distribuce, která se měří nějakým způsobem na vzdálenost. My když třeba sjednáváme PPAčka, čili výrobní místo je na jednom místě a spotřeba je na druhém místě, tak platí distribuci vždycky stejně velkou. Stejně tak je to i u komunity. Lukáš, určitě o tom budeš vědět víc, kdy v rámci jednoho domu je potřeba zaplatit distribuci ze střechy do jednotlivých domácností. Blížíme se k tomu, že bude ta distribuce ať už nějakým způsobem spoplatněná na základě vzdálenosti, což samozřejmě se jednoduše řekne a složitě asi exekuje, velice složitě, ale i podle toho, co tady zaznělo s tím, že si pustím 20 kW a využiju to na 5 minut, ale blokuju díky tomu to vedení nebo mám jakoby rezervovaný výkon velice vysoký. Nechystá se něco do té rezidenční oblasti v podobě toho, co už je na venku, optimalizace na čtvrtinu, na píky a něco podobného? Tak já myslím, že energetický regulační úřad spustil veřejný konzultační proces, odstartoval tu diskuzi o tom, jakým způsobem nově nadizajnovat distribuční tarify, právě protože ten svět se prostě změnil a ty tarify jsou poplatné době, které vznikly. Myslím, že tomu jdeme naproti i tím, že budeme instalovat souladu s legislativou průběhová měření i na hladině nízkého napětí. To znamená, tam potom bude možné právě měřit ty 15 minuty a bude
jako řekněme, že budou položeny základy pro to, aby toto bylo. O tom, jestli to bude nebo nebude, je pak jakoby otázka, jestli to dává smysl nebo ne, protože, a tím to nechci znegovat, ale myslím, že energetika funguje na základě jako velký zjednodušení, právě protože je poměrně jako komplexní. A je to určitě nějaká otázka, diskuze, jestli opravdu chceme od každého občana, od 6 milionů zákazníků, kteří mají dneska klasický odběr, maloodběr, aby tomu jako rozuměli ještě o něco více a hlídali tady to, třeba to 15-bilitové maximum, nebo jsme připraveni to přenést na nějaký subjekt, tady tu zodpovědnost a tak dále. To si myslím, že je nějaká diskuze, která není tolik technická, jako spíše, jako řekněme, politicko, jako sociální. Ale ty základy tomu pokládáme, aby to bylo možné. Zároveň si bych mohl navázat, je otázka velká, si víceméně možná politická otázka, jestli chceme, a je ambice to skutečně dostat do takové diference typu, fajn, tady velká, řeknu, komunita nebo relativně velmi obsazené místo odběrnými místy by mělo výrazně méně platit za tu oblast distribuce, než nějaký jiný oblasti, nějakých oblastech jakoby horských a tak dále, a tam tím zákazníkům úplně účtovat úplně jinou složku ceny distribuce. To je jedna věc. Druhá věc, na druhou stranu si myslím, že k tomu jdeme jakoby naproti ve věci vlastně té komunitní energetiky, tak v tuto chvíli vlastně se diskutuje a připravuje ten nový přístup pro ty bytové domy, kde by se měla nastavit ta komunitní energetika a možnost sdílení té elektrické energie v rámci jednoho hlavního domovního vedení, v rámci více odběrných míst v tom bytovém domě. Takže tam si myslím, že tyhle ty náznaky už přicházejí a ukazují se v praktičnu. Super. Pánové, zbývají nám necelých posledních 5 minut. Pojďme na dotazy diváků. Tomáš Ondřejka se ptá, je už legislativa v České republice nebo Slovenské republice připravená na zavedení rezidenční flexibility? Davide, to je možná... Já bych tohleto otázku přesměroval na Lukáše. Já se obávám, že legislativně to máme takové mezery, že to, co kolegové tady zmiňovali, tak možná nám ani ty 15-minutové měření, než se zavedou, tak už vlastně nebudou stačit, protože pokud se tady bavíme o výhledu, což je potom tady ta další otázka, třeba těch 25, 26, 27, kdy se ten smart, kdy ty podle NAPu takhle měl realizovat, tak v té době se obávám, že už ty podíly i díky samozřejmě největšímu, omlouvám, že to takhle řeknu, podporovateli Green Dealu, což byl pan Putin, který prostě nám tady takhle rychle jako pohnul věci, které by se tady dalších jako 20 let třeba nějak jako rigidně řešily, tak teď skutečně musíme, protože ten problém máme, začít řešit, tak jestli už prostě si neříct fajn, na evropské úrovni budeme měřit rychleji, budeme mít jednotnější legislativu, řekneme, že každý velký spotřebič má mít vlastní EAN nebo vlastní řekněme nějaký zúčtovací místo, tak aby se to dalo prostě řešit, ale dneska bohužel nejsme úplně připraveni, aby ta flexibilita fungovala, protože zatím se vůbec definuje ta flexibilita, jestli se bavíme o flexibilitě vůči distributorovi, nebo flexibilitě vůči výrobci, nebo flexibilitě vůči obchodníkovi. Tam jsou taky, jako řekněme, tři segmenty těch zájmů, těch subjektů, který částečně můžou jít proti sobě, takže jednoduchá odpověď je není. Já k tomu dodám jenom v rychlosti. Ten úplně vlastně jeden z prvních jednoduchých problémů, který tam aktuálně je, že pokud chce být někdo poskytovatelem rezidenční flexibility, tak v tuhle tu chvíli to vlastně není možný dokázat nějak jinak, než že je současně dodavatelem elektřiny do toho odběrného místa. Tohle je věc, která se nějakým způsobem řeší, měla by se změnit, nechci říkat konkrétní datum, že se to trošku mění, ale je to vlastně úplně jako jeden z prvních kroků, jak jí poskytnout vlastně větší rozšíření flexibility jako takové, protože agregátor flexibility v tuhle tu chvíli, když se rozhodne, že chce být poskytovatelem agregátory flexibility, rezidenční flexibility, tak mu nezbývá nic jiného, než se stát i dodavatelem a všude tu elektřinu dodává. Tak, další dotaz od Franty. Jaké přínosy, já si myslím, že už jsme ji částečně zodpověděli, jaké přínosy čeká provozovatele distribuční sítě od flexibility? Když povede ke snížení soudobosti a příkonu za celou komunitu, zohledníte to ve výběru tarifů jako v Rakousku? Já si myslím, že tuhle diskuzi jsme tady měli. Chcete ještě nějak reagovat nebo už... Já si myslím, že jsme řekli, pokud to povede ke snížení soudobosti a snížení toho soudobého maxima, tak jakoby je logické, že tím pádem klesou naše náklady a tím pádem jakoby naše ceny jsou určeny našimi náklady a přiměřeným ziskem, a to míří i na ten dotaz, který je potom. Jo,
Teď si nejsem jistě, ten dotaz jde směrem k tomu, že jako opravdu distributoři mají z pohledu té otázky jako vysoké zisky, anebo teď jako cílíme spíš na to, že říkáme, že výrobci mají vysoké zisky a to je o tom, jak ta energetika funguje na základě velký zjednodušení, že pro spousty lidí je těžké odlišit distributora, obchodníka a výrobce. Ale myslím si, že minimálně za predistribuci to určitě platí a myslím, že za ostatní regulované subjekty taky my investujeme větší částky, než jsou zisky naší jakoby společnosti. To znamená, já teď jako nevím, z jakých dalších zisků. Jako, prostě ty firmy prostě dneska investují významně víc. Samozřejmě to dlouhodobý biznis má nějakou jakoby návratnost, ale ty zisky jsou jako dneska nižší než to, co ty firmy investují a musí investovat čím dál víc, aby právě splnili ty nároky, které tady jsou. Myslím, že všichni jako společnosti, když se budou dívat na ty distribuční s ohledem na tu moderní energetiku, skutečně mají tu pro investiční strategii a dále ji chceme podporovat tak, aby jsme skutečně vytvořili tu infrastrukturální stránku věci pro to, aby tyhle ty nové trhy a tyhle ty diskuze mohly, nebo diskuze, tyhle nové trhy mohly existovat a my jsme byli takzvaným facilitátorem právě těchhle z těch témat. Ta otázka možná měla být, jestli jako ti výrobci elektřiny nechtějí vám jako distributorům přispět na to měření, kdybych to takhle jako reformuloval, protože ten windfall tax je spíš na ně, než na ty distributoři, kteří bohužel chudáci musí bojovat i s tou vyšší cenou elektřiny, protože vám ta režie taky se zdražila několika násobně. No, taky máme ztráty v síti, prostě bohužel fyzika funguje a ty ztráty prostě někdo musí zaplatit. Pánové, posledních pár vteřin jenom v rychlosti váš názor na to, jestli se nám podaří celou tady ten přechod z dneška do zítřka, přechod z minulosti do budoucnosti podaří zvládnout. Vaše názory, Lukáši, pojďme od tebe. Ta poslední otázka, jestli fázový měření nebo souměrný měření, je to tady jako na další debatu. A myslím si, že do té doby, než to bude vyřešený, tak už všichni stejně budou mít fázový měření, takže bych asi takhle na to odpověděl. Musí, protože bez té elektřiny ta civilizace prostě nebude fungovat. Tak, jak známe, trošku jsme spohodlnili od té doby, co jsme prostě si vystačili s tím ohněm v té jeskyni, takže musíme udělat všechno pro to, aby jsme byli aspoň komunitně nebo aspoň evropsky soběstační a byli schopni si ty svoje, řekněme, výdobytky udržet a pokud možno ještě přitom dekarbonizovat. Super, díky. Já bych jenom doplnil k tomu, já si myslím, že z té historické perspektivy jsme zvládli různý jako nástrahy a věřím tomu, že i tohle nový téma, který tady diskutujeme a moderní energetiku a dekarbonizaci a s tím spojenou samozřejmě decentralizaci, elektromobilitu, budeme schopni zvládnout a já si myslím, že jsme schopni v rámci řeknu těch uskupeních vydiskutovat i řeknu rozumný závěry, které jsou proveditelné a v čase implementovatelné. Takže určitě zvládneme. Díkno. Já bych se neopakoval, já si myslím, že to určitě zvládneme, protože když to nezvládneme, tak je to konec naší civilizace, takže jsme odsouzeni k tomu, aby jsme to zvládli. Díky to, jak to vidíte za vás, za Škodu? Za mě to není otázka, jestli, ale kdy. A za jaké podmínky? Za klíčovou podmínku považuji součinnosti státu z hlediska legislativních změn a podpory vynalézavosti business sektoru, snahy energetiky a automotiv se propojit a vyřešit ten problém. Takže asi stačí jasný pravidlo hry, které můžeme spolu nastavit a jim sledovat. Dobře. Za nás, za rezidenční flexibilitu, já bych to přirovnal, že je to stále takové nenarozené dítě. Všichni trošku očekávají, jako, že to bude příchod takového Ježíše, že se to musí stát, že to je velký, důležitý. Nám nezbývá, než jakoby v tu chvíli, než poslouchat už ty starší sourozence a prostě se to pokusit dát dohromady tak, aby to fungovalo pro všechny a samozřejmě hlavně pro toho uživatele a přineslo to tu hodnotu a dávalo to smysl všem a pomohlo nám to být. Jak zmínil Lukáš, být nezávislý. Teď záleží, sorry, že takhle se do toho skáču, jestli máš ten pohled toho Říma na toho Ježíše. Pánové, díky moc za váš čas, za příjemnou konverzaci a budu se těšit zase někdy na viděnou. Díky moc. Díky za pozvání. Díky.